Máme tady šéfkuchaře, tak se dnes zaměříme také na to, co fotbalisté jedí anebo nejedí. Profesionální fotbalisti dnes místy připomínají spíše terminátory než lidi. Aby však byli dostatečně provozu schopní, je třeba dbát na spoustu věcí, včetně výživy. Ta se liší hráč od hráče, ať už podle stavby těla, pozice na hřišti, kultury nebo i kulinářských schopností. Například Marcus Rashford z Manchester United si platí firmu, která mu připravuje 6 jídel denně. K snídani obvykle dostává obilnou kaši, míchaná vajíčka nebo omeletu. Oběd tvoří steak s chřestem, případně kuře se zeleninou a sladkými bramborami. Jako výplň mezi hlavními jídly má připraveny proteinové palačinky a veganské brownies. Zmíněná firma mu navíc garantuje maximální pestrost stravy. V rozmezí 2 týdnů žádný pokrm nedostane dvakrát. Obecně ale platí, že kluby mají stravu svých oveček pod drobnohledem. Výživové specialisty na plný úvazek si sebou do Anglie přivedli Jürgen Klopp i Pep Guardiola. V liverpoolské kantýně byste stěží pohledali tomatovou omáčku a den před zápasem jsou tabu pro změnu vajíčka. U Citizens je zakázaná pizza. Hráči jsou navíc povinni stravovat se pohromadě. V Chelsea jsou na blacklistu vedle pizzy také kečup nebo perlivé nápoje. Nikdy jsou ale striktní pravidla na škodu. Rio Ferdinand ve své biografii popisuje, jak si David Moyes proti sobě poštval hráče United tím, že jim den před zápasem zatrhl oblíbené hranolky, což přispělo k jeho předčasnému konci na Old Trafford. Někdy totiž hříčná jídla působí jako skvělá motivace. Claudio Ranieri odměňoval fotbalisty Leicesteru za čistá kunta tím, že je pozval na pizzu. Příklad najdeme i v české lize. Pamatujete si, k jakému výkonu vybičovali Bohemku v prvním kole slíbené špekáčky? Tak Manu, z toho, co jsme všechno slyšeli, co ti je blízké? Co třeba pizza? Můžou podle tebe fotbalisti pizzu? Já myslím, že pizza prostě je maximálně jednu za týden. Proč? Protože je to netěsto a nepomůže to. Já myslím, že rýže, těstoviny určitě, samozřejmě 80 gramů. A ne jako 200 gramů, jak jsou zvyklí všichni doma. A ne karbonára, že? A ne karbonára. A lasagne taky ne? Ne, lasagne taky lasagne jsou těžké, to by neběhali ani náhodou. A k tobě chodí spousta fotbalistů do restaurace, tak co si dávají nejvíc? Tak si dávají určitě něco lehočky. Někteří si dávají máso, někteří si dávají rýbu, ale že prostě, že by si dali celý košík pečiva, určitě ne. A když porovnáš třeba fotbalisty v Česku a fotbalisty v Itálii, myslíš si, že je tam rozdíl? Ještě, že Italové nebo v Itálii fotbalisté, že na to dbají víc pořád? Nebo už se to srovnalo? Tak to nejsem úplně jistý. Můžeme zeptat tady i Tomáši určitě. Ale třeba já mám jeden příklad, neskutečný Pippo Inzaghi. Tak on každý den je to samý. Brezaula, to je takové sušený maso, carpaccio, ten očky. Rukola a si dával rýže. Konec. 365 dní v roce. No skoro jste, ale do dneška ale zase vypadá takhle, už nedává góly jako v hřiště, asi dává góly jinde, ale povedlo se mu to. Tomáši, když to porovnáš, fotbalista, jak se stravují u nás, jak se stravují v Itálii, jak se stravují v Anglii? Je to velký rozdíl, samo jak říkám, ano, přesně v Itálii je to tam jasně daný, ta strava je tam opravdu jasně hlídaná a daná. A v Anglii teďka jsem trošku překvapený, bo já jsem zažil Anglii, tam to bylo jedno, jo. Tam se fakt opravdu jedlo cokoliv, tam se jedli fazole a vajíčka a hlavně skopový maso se tam jedlo. A že by nás lídali, tak my jsme byli normální provinční klub, takže asi v velkoklubech to je jiný, ale my jsme jedli, co jsme chtěli. Skončil trénink, jsem přišel domů a jedl jsem normálně, knedlíky. Horste, ty když jsi hrál za Spartu? Tak já si myslím, že teďka už to je všechno víc profesionální. Dbalo se na to vůbec? Všichni teďka je to všechno víc profesionální. Víme, že doktor mluví do hodně věcí, samozřejmě o toho jídelníčku. Pak je otázka, když, jak to říkal tady Tomáš, že když skončíte a jdete domů, takže samozřejmě ten smažák, to vždycky tak nějak probíhalo jednou týdně. A na rozdíl třeba o Sparty, tam je to fakt strašně, tam je to špatný v tom, že jdete z toho tréninku, nebo když jdete z tréninku ze spodního hřiště a tam ten mykáč, tam to fakt strašně voní.
Tak to láká. No. To říkal Stramaccioni teď, že chce, aby Sparta trénovala na Strahově i kvůli tomu, aby tam nebyl ten odér z toho McDonaldu, aby nedoléhal na hráče. Je to pravda, ale za nás to bylo asi taky tak, že jsme se drželi. Každý věděl, co si může dát, nemůže dát. Druhý den byl zápas, takže před zápasem jsme měli všichni takový to lehčí jídlo, nějaký ptáček. Ale pamatuju si s nároďákem, když jsme měli takový ten cyklus dvou zápasů a byli jsme na soustředění, tak jeden zápas se vyhrál a bylo dva dny do zápasu a chtěli jsme svíčkovou, tak se nás trenér zeptal, trenér Uhrin, co si chceme dát, tak všichni svíčkovou, takže jsme ji dostali, ale dali k tomu krokety, ne? Já se byl na to, jo. jsme měli krokety, no. Ale Martine, když jste hráli Ligu mistrů se Slavií, tak ty zápasy končily strašně pozdě, ano. A vím, že Karel Jarolím je obrovský pedant na výživu, na životosprávu, tak jaké to bylo po zápase? Po zápase nebylo nic. Nic? Ne, přijeli jsme a šli jsme spát. Jako nebylo nic. On ještě řekl takovou věc, že jíme hlavou, chlapci. Jíme hlavou. Jo, a prostě... Většinou. Takže samozřejmě tam to bylo hodně striktně daný. U Karla to bylo, protože byl losos, nebo bylo kuře, špagety, rejže. Víc nebylo. Nesměl být rohlík v polivce, žádný bublinkatý vody, kolej, to neexistovalo. Ráno taky jenom vločky, když tak nějaký croissant, jeden, dva rohlíky mohly být, ale vajíčka neexistovaly. Jo, takže fakt musím říct, že to bylo hodně jakoby přísný. On na tohle to dbál, hodně dbál. Jo. Co si já vzpomínám za svou kariéru, dobře, dbalo se na to, dohrál se zápas, stejně se stavilo na benzíně. Jo, a stejně si tam někdo dal ty sendviče, někdo šel vedle do Mekáče a stejně se tam potom zprasili. Jo, takže ono jako dbá se před tím zápasem na to, ale potom, když jedete z daleký, třeba z Ostravy a jedete do Prahy nebo do Plzně, no tak prostě někde musíte stavit a někde musíte jíst. Ale teď už mi je jasný, proč tehdy Slavia dostala těch 7 gólů na Arsenalu. Vy jste měl hlad normálně. Co by o hladu? Vy jste... Anglický fazole. To spíš ty Angličani měli hlad. To byli hladoví. Ty, ještě jsme byli ve Spartě. Ale co tomu říkáš? Spartani se nepřiznají, že museli jít za Franty Straky Tataraček. Já tam nebyl. To bylo povinný. A je to dobře nebo špatně? Ne. Dát si Tataraček jako motivaci před zápasem. Jak to vnímáš? Já nevím, jak dále se to Frantovi fungovalo teda. Tak chvíli to fungovalo. Já myslím, že jo. Fungovalo, tak ligu o 9 bodů, že jo? Samozřejmě, já na tu stravu nevěřím, jako já nevím, já jsem takovej, nevím, kluk z vesnice, prostě já tomu nevěřím, že to pomůže k něčemu. No. Já samozřejmě nesmíš jít na zápas plným břichem, to je jasný. Ale... Jak to, že jsi žubenej? Že když teda jíš a jedl si všechno, nehlídal jsi? Já to mám asi daný. No, ne, chodí u mě na večeře, víš. A chodím k Mánovi. A možná jaký to cigárko, ne? Cigárko taky hodně, že jo. A kafíčko a tím se jakoby zasytím. Tohle jsem těžké říct, že si hodil kafíčko. Třeba Zeman, Zdeněk, i poslední krát, kdy trénoval, nepovolí ti dát kafe. Kafe, no. Kdy? Vůbec. Celý den, jo? Ne, nesmíš. Rád, nesmí. A je Řím, nesměli si dát kafe. A proč? Protože říká, že... Vybere sílu, jo? Nebo co? Ale prostě kafe, že prostě nepomůže. To si nedovej představit, víš? Takže je zákaz. No a v Itálii, jako když si nemůžeš dát... Ale no ale Zeman zase kouří, ne? Nebo kouří. To je povoleno zatím. To je povoleno. Kafe ne, ale cigarety, krabičku denně. Cigára to... byly povoleny. Tonda Panenka si vždycky dával před zápasem páriček nebo klobásu. A já jsem se optal, jestli to dělal, když hrál v nároďákovou Bencovská vždycky. A nikdy nezapomenu, než jsem poznal italskou kuchyni, tak když jsem byl poprvé kopat v Itálii, tak nám přinesli, bylo nás tam asi 40, obrovský třímisi špaget. No ty jsme se žrali asi během 5 minut. A teď oni viděli, že nám to chutná, tak ten si další tři. Tak jsme taky se zrali. A byli jsme už úplně mrtví a oni teprve začali přinášet hlavní jídla 17 chodů. A ty už jsme nemohli. Takový malinký všechny, to znáš. Ale to už jsme nemohli, pak jsme byli takovýhle plný špagetama.